Historický klenot na hlavní turistické trase v Českém Krumlově je právě na prodej. Památkově chráněná nemovitost se nachází v ulici Latrán přímo pod státním zámkem Český Krumlov. V přízemí domu jsou obchodní prostory, které jsou dlouhodobě pronajaty. V prvním patře je prostorný byt 2+1 s dochovanými historickými prvky, jako jsou dřevěné stropní trámy a interiérové dveře. Z menší terasy, která vede z půdního prostoru, je úchvatný výhled na město. Pro podkrovní prostory je vydáno stavební povolení pro výstavbu mezonetového bytu. Dům je částečně pod sklepem. Pokud chcete investovat do nemovitosti v samotném srdci tohoto výjimečného města, přijďte na prohlídku. Real Domus pod křídly patrona realit.